Zdův fans, vítám vás u vlogíčku číslo 2 a tady to je zároveň vlogíček poděkování ke shlédnutí na před tím vlogem, prostě jak jsem natáčel ten první vlog. Tak tam mám okolo 100 shlédnutí za den, takže bombojte. To jsem fakt rád, takže jestli jsi ještě jo kámo, k tobě mluvím, jestli jsi ještě neviděl můj vlog číslo 1, překoukni dolů, dej na něj like, bude dole v popisku videa, můžeš mi dát odběr a ten potěší. Odběr je tak nějaký jsem dostal, takže to bude dobrý a teďka mi jde auto nějaký, nějaký dědek. No, každopádně, o co půjde v tady vlogu? Tady tom vlogu bude o to, že chci hlavně vám poděkovat. Jo, ty co na to koukáš, sedíš za monitorem. Takže ti chci poděkovat, jestli se zkouknul na to první video a že se koukáš na tady to video. Takže každopádně máme stejný prostředí jako minule. Jsem zase tady u rybníka, nevím, kde nebych natáčel. A jestli to takhle pojede dál, tak se můžete těšit na speciální video za 10 odběrů. Teď jich mám 8, 7, nevím, nějak tak. Každopádně to mě dostalo to video. I tam ty dvě videa s Team Fortressu. Ještě bych dneska mohl natočit. No, každopádně, jestli teďkom koukáš na tady to video, na tady ten vlogíček, tak se koukni do popisku a tam bude video z Team Fortressu, který asi dneska ještě taky natočím. Takže tak. Každopádně budu si dělat pozadí na YouTubeku, na YouTubovém kanále a ještě si budu mít zelený plátno. Nebo respektive zelený plátno. Budu mít zelený pokoj. Tím pádem budu mít v podstatě zelený plátno. Takže bychom tam mohli taky dělat nějaké věci. Časem se budu kupovat i stativ. Mě to dá. No, každopádně, stativ bych si měl kupovat. Nějaký dobrý. Jenom na ty blogy, abych takhle neklepal. Ne, každopádně budu si kupovat ten stativ. Hlavně na to natáčky si myslím líp, už jsem měl, ale tam jsem rozbil. Takže, no potom, až bude vysvědčení, prostě v létě, na začátku léta, kde by měl být unboxing na GoPro. Já to se fakt těším, že to by bylo peckový, takže bychom mohli natáčet fakt nějaký dobrý skeče, nějaký videa. Potom ještě nějaký parkour třeba. Nebo bychom s kámošem mohli udělat nějakou vtipnou scénku. Takže tak. Potom jsem chtěl ještě říct, jo, tady to. Jak bychom měli to zelený plátno, tak bych natáčel samozřejmě s tím stativem doma. Takže to je teďka netřeba zima, před chvíli pršelo, že tady jsou louže, takže tak. No, každopádně, až vydám tady to video, tak zítra do 8 hodin večer, tam bude další vlog. A to bude takovej, to bude spíš jakoby interview Kubou, přijde, Jakub Vrtka se jmenuje a potom ještě s Kubem, no, s Bošem, bychom mohli udělat interview, jestli si to povede samozřejmě. Takže tak, a já doufám, že se to povede a že bude všech, co je, nebo jak to má být, nic se nepokazí, bude to stejně dobrý vlog, doufám, jako Titan. Potom
ještě by jsem mohl natočit, by jsem mohl spolupracovat se Sis Skřivanová, tak youtuberka, no jako youtuberka, taky natáčí. Tak natáčí spíš jako ty, jak se namalovat, tady to, známe to, holky. No každopádně, takže takhle, takže možná bych se s ním mohl spolupracovat. Takže tak, mohl bych s ním spolupracovat nějak v partnerství, no. Je to kámoška ze školy. No tak. A to by bylo tady tomu vlogičku číslo 2. Všechno asi. Takže jestli se ti tady ten vlogíček líbil, zanech tady like, na odběr mě hodně potěší a sleduj mě na Twitteru, který bude tady v popisku videa. Jo? Takže zatím.